Ještě před začátkem videa bych chtěl strašně moc poděkovat tady těm frajerům, že se rozhodli můj kanál podpořit finanční cestou. Já vám strašně moc děkuju a speciálně tomuhle člověku bych chtěl strašně moc poděkovat, protože si koupil člena na úrovni Močop, což je nejdražší člen, takže já ti strašně moc děkuju za neuvěřitelnou podporu a můžeme se pustit na video. No a pánové, já jsem Autor, vítám vás u další videa a dneska to bude opět tady z Revenance, jsem tu s Marixem. Čus. A dneska si ochučíme Evo Tyranny, což je takový vylepšený vlastně Rex z Paleo Arku. Na jednom místě na mapě, teďka pokud se mi povede na to jak přijít, tak vám teďka na té mapě přiblížím, se spawnujou dva rexové a vždycky bývají okolo levelu 300+, konkrétně nějak 380 a ještě něco a pak nějaký druhej. Takže ty bychom si dneska ochučili, ale samozřejmě novým nebo v Ascendentu má Evo Tyrannus Timing stejný jako Karchar, takže potřebujeme nejdřív mlajata rexů. Ale jakože rexe nemáme, tak jsme si jsem řekl, že ochočíme dva aspoň nějaký bídný jakože levely, aby jsme měli samce a samičku a měli spoustu a spoustu mláďat. Yes. Tak dobře, tak jdeme na dracích, no to má dlouho. No tak z nich můžeš taky střílet a bude to přehodnější. Jo. A navíc vypadají cool, kámo. Vidíš, jak ten písek se z nich třpití, to vypadá jak zlato. Jo, já chci být zlatový král. Jo, takže to je písek. No, to už je věc druhá. No, no jak se máš jinak? No, pohoda. Měl bych se ještě líp, kdyby tady byly nějaký rexové. To už tady žádný nevidím. Hele, tady je akorát jeho tyran. No, prostě tady ten akorát, že mnohem větší level, tady to je 75. Hele, rex, tady jeden. Kož to je? 40 mail, tak to je úplně ideální. To je 20 female. A bomba, a nicméně jsem zjistil, že umí lítat ten jako Desmodus, ten drak. Prostě jako do strany a tak vzadu. No, asi můžu uspávat nerovnou. Jaký pak tím držování? No, ten rex je teda v potoce. No, ale tak jako není to úplně nejlepší, to střílení toho draka. No tak přestaneš vždycky, to není lepší, že to v pohodě. Pomoc, nepoměrek, pomoc! Jo, takže si já pomůžu hezky střílet teďka. Kreténe, nechceš už pát, vole, jsi šlo v 10, jo, už drná. Tam mají taky už drná? Spí, ale já jsem ho hitnul, tak to nevadí. To je jedno, to je jedno vajce. Jsem tady viděl Argenta, vy se tak já ho jdu zabít, protože z nich padá Prime. Jo, tak kam běž, neběž do toho lesa, vole, v tom Red Bullu to není jako příjemný. Argenta vyslal 90. A druhý taky spí, výborně. Já naštěstí nějaký Prime to sebe mám, takže mu to rovnou tam pošlu. Tak, má to tam a teďka už budeme jenom čekat. Teď bych se došel vysrat, ale úplně nevím, jestli to zvládneš, ne tady? Jo, pokud okay. Sem nenaběhne ten Indominus, tak jo. Ne, nezabíjej ho, prosím, nezabíjej ho, schovej se, ty kreténe, proč se nechceš schovat do kryopodu? Hej, ale tak co to je, do hajzlu, dobrý, mám ho. Ty píč, no kurva, do prdele. Tak je to 15, jo, ale je to stále Lightning Wyvern a já nevím, jestli Dominátor je takhle v bezpečí. Já nechci, aby mu umřel ten Sand Dragon. Ne, kámo, jdi do prdele, fakt jdi do hajzlu. Pojď po mně, vole, nechoď po něm. Co ti udělal, píču si, kurva. Umři. Dámy a pánové, já vám strašně moc omlouvám za... To vám strašně moc omlouvám za můj drop FPSek, ale nevím, co se děje. Vole, neho... Dobrý, hej, kámo, ještě, že je tak tupá, neumí se trefit. Jo, dej to do mě. Víc přidej, vole. Jo, druhej. Jo, dej to do mě. Víc přidej, vole. Jo, druhej. Kámo, ty vole. Dominátor, ty doma přitahuješ sračky. Se omlouvám všem pozostalým, jsem tady. Kámo, ani nevíš. This is Rex level 14. Chceš ukázat kouzlo? Ukáž. Dobře, odkřet. Já vím. No, takže dámy a pánové, máme Evo Tyranna. Já teďka doufám, že jak jsem omlil po ten single, tak pak jak jsem to vypil, připil se na ten. Takže vlastně zůstal ten maintaining interval na nule. Jo, ale možná by to chtěla asi standing torče udělat nějaký. To vlastně se nebude líhnout takhle. Nebude, no. Ne, pane, tady to je poslední díl za série. Hej, a já bych to mohl dát do nějaký kapely, kámo, na to ten... Kurva, no tak... Dost! Já spím. Kamo! Jak dlouho to bude trvat? 180 torporu. Líhne se. No, to máš za chvilku dole. A ještě se nepářej, po druhý ani to na koze čas tak dlouho. Ty usnul, vole. Za těma bubnama. Když mě střelíš, vole. Tak ještě se má použít ten druhý šíp, že? A nebo? Mm,
Hej, už se nám vylíhl Rex. A, bože. Jo, ten má. A, Karno, Tambo, no nejo. Počkej, ty ještě nejseš nahoře. Ne, já se tady koukám fotku a odám to. Aha, no tak vole, tak proč nemůžu vzít to pojebaný mládě do kryopodu? Ty, co to je? Kámo, děláš si prdel. Tak, dobré ráno. Čuráci! Víš, jaký je rozdíl mezi tady těmi a těmihle lidmi? Ten, že tihle mají odběr a tím pádem nepřijdou už žádné mé další video. Takže pokud se ti má tvorba líbí a sleduješ ji pravidelně, budu moc rád, když tam ten odběr hodíš. Tebe to nic nestojí a mě to udělá ohromnou radost. Díky. Já se budu muset asi možná odpojit a nastavit ten maintaining teda na nulu. No já to nemůžu, vole. 2000 years later. Super. Tak jo, no, tak asi můžeme jít na to. Tak to tady necháme. Jo, dáme na neutral, letíme. Musíme se vyhnout teda tý poisonce. Akorát by bylo možná lepší, já nevím, ono když budeme ochočovat oba dva najednou, tak abychom si nekradli tolik té, viď? Pochoutky. Ještě to už je ten jeden. Ne, to je třicítka. Ok, jo, nikdo toho žal. Jo, tam už je jeden. 380 a 360. Yes. Tak já, jak to uděláme? Já beru to menší level, mám větší level draka, tak vezmu ten draka. Okay. Ale on je tady třetí. Jo. 365. Aha, ok. No, ale počkej, jak to uděláme? No. Když jsou tady tři. A ten tady má i mládě. A já jsem se posral. Cože? Mládě, jo. A, to, ne. What the fuck? Proč by to schodilo z toho draka? Mně to taky předtím schodilo z něho. No tady tím směrem asi se, nikdo z nás nepoběží, vej, tady je hovno, vole. Takže je pryč, jo. Asi jo, teď po něčem jde, nevím jestli, ne dobrý, je pryč. Ale líbí se mi ten písek takhle v noci, ty vole. Úplně to hezky září. Krystaličný. Jo. Tak počkej, doufám, že to nic není. Pává to asi v psajku. Takže vyhazuju. Rexe v mládě. Vyhazuju mládě Rexe. Tady něco. Asi můžu vzít, asi jedno. Tak to mladě sundám tady oštěpem. No jo, nevytěžit. Dobrý. Tak kámo, jsem nervózní jak svině. A jdu na to. On vychází teda pryč, to se mi nelíbí vůbec, ale... Slyšel jsem, jak si vadil kryopod. Jo, no já jsem kousek od tebe. A jenom to releasni to body, jo? Ať tě nezabije. Jak jako releasni? No prostě ho, jenom mu ho tam nech. Ne, zabije. Mě takhle zabil Karcha. Ne, on dobrý armor. A proč odchází? On prostě jde pryč, kámo. Kámo, jde pryč. Tam opa je prostě byla trošku bogla, no. Tady nechám, chlape. A, dobré, můžu jet. Tak jo, tak já běžím. Taky. Nice. Máme na to 10 minut. Jo, jinak rychlost okočování by měla být prostě single player setting, což netuším kolik je. Ale doufujeme, že nějak stihnem. Okay. Ono za mnou půjde i to mládě. Přestane jo. To, takže budeme mít tři. Tak jsem rád, že jsem odlákal toho druhého. Jo, tady ta poison vyberna, no, což jako, nevím kolikátej to byl level, ale asi ji nějak vyhnem. No, ale jako podle, já nevím, jestli to jako já zvládnu, protože já jsem ještě víc nahoře. No právě, no. Hele, taky ale mám tady vlka, tak to zkusím zabít, ať. Uvidíš, kolik ti teda procentu, veď. Je, on se neukazuje teda damage zatím, ještě. Hele, já jsem za Arčeho dostal 9%, vole, to zvládneš. Já za vlka 8, to bude. Kamo, já jsem za Evo teda dostal, já jsem na 46%. Kámo. To nebude tak těžký. No nebude, to na ně trvalo to sraní, vole. No, vole. A lidi, fakt máme zaplněn single player setting, což jsem nečekal, že jako na Alexe level 380 to bude až takhle jako zrychlený. A jako dostal jsem pár hitů, efektivita je furt 100%. No nic. Jsem se teďka, vole, chvilku dusil. A jsem potřeba kašlat, takže mi bylo tady chvilka. To je divný, že ta efektivita nešla dolů. Já se schválně nechám bytnout třeba tady od bronza. Jo, no to myslím má tolerancí pár hitů. A je to možný, no, nebo tady od Stega ukáž, když mě hitne. A tady je malý Allosaurus. No, furt nic, tyhle. Počká, teďka to byl podle mě Stega, mám ho. Kolikátka to je teďka? 570! Ty pičo, to je damage. Nezabíjí to. Jo, sorry. Hochu. Mám ho. GG. A počkej, a kde je to mládě? To mládě bude někde nahoře. Jdeme za ním, jdeme po něm. Ty já máš sam... No jako, klejmout ho. Ty máš samce nebo samici? Samice. Já mám... Samce! Let's go! Kámo! Divný je, že nás to neschodilo. Jako jo, možná nebude že... mít... Nebo on má sedlo, čekaj, když z něho slezu. Tak pak už to... Už to nepůjde. To bylo jednodušší, než jsem čekal upřímně. Jo no, jako horší bylo tě tady s těma Rexama udržet naživu, když vole si srám. Tady je to mládě až, kde zanechal? No, nahoře někde bude. První věc, co musím jako pochválit, nebo prostě co je skvělý, je stamina, kámo. Já furt běžím. To je dobře. Že stamina prostě ještě nedošla, což je super. No to, ale tak taky jsi šlo v 570. No, to je věc druhá, že jo. Teď ten, který jsme odvedli a ten má mládě. Ne, ale tady on běžel za mnou to mládě. Tak já zkusím Dino Finder. No, asi půjde po mně, vole. Tak ne, jsou tady ty dva a potom do prdele. Jo, dobře, jdu ho sundat, a mi to jedno. On dává,
Já vlastně mám už tady ten dupanec, vole. Hoho, hajzle jeden. No prdele, proč jde po mně? Ne, ale zdrej. A tady tam má taky mládě, takže můžeme vzít aspoň tady to mládě, viď? Jo, on kousek od... Zavolej si draka. Kousek od nás je další Rex. Aha. To je 370. Ty vole, kolik jich tu je? A to je fakt jenom tady na tom místě. Oni si drej, vole. Já jsem říkal, mnohem zařval, to jsem nechtěl. Měl úplně prdele. A dobrý, je dead. A jde to mládě. Pak se spawnuje jenom tady Kamo? Na tomhle místě. Jo, dobrý, tady je to mládě, hnedka za mnou. Ukaž? Mrda, ne, to 360. Byl jinak, jak se tady spawnul nový, protože tady je 365. Kamo, ta 570 víš, kolik má staty? Začnu od toho mín zajímavého, 1450 nosnost, 4242 stamina, 847% damage a skoro 24 000 HPek. Defaultně. A mám 22 levelů na něm. Kámo, dal jsem mu 22 levelů, mám přes 50 000 HPek a 12,63% damage. Co to kurva je? Kolik máš těch kryopodů? Ještě jeden mám. Jo, tak vem to mládě, já mám toho svýho tady toho. A ty se tam prostě necháme třeba na příště, nebo ty tam můžeme nechat rovnou, víš co? Toho mládě, doufám, že to máš nastavený, my můžeme udělat imprint. Hele, já vůbec nevím, jestli to mám nastavený, nebo ne. Upřímně teďka. 3000 years later. Jako máš tak slova. What? No, tohle byl headshot. Jo, no. Dám. Tak tohle zase teplat. Kurva, ale celým se mi to laguje s tou blad. Ty mě docela taky jako, tyba, neříkám nic. Formace. Pro levely všechno. Jo. Ty taky dostáváš ty věci z toho. Až teďka, když jsem jít sundal. Já jsem to teď dostal znova. Jo, já předtím ne. Kapajna, panové, to je konec tady tý nabitý epizody. Sice ten timing jsem čekal, že potrvá trošku díl, nakonec trvalo díl to mé sraní, co si budem. Ale šel jsem jí pomoct jako s nákupem, takže... To už je vedlejší, ne, zakecávej to, prostě jsi tam tlačil pomalu, no. Právě že ne, vole, právě že to bylo rychlý jak svině. Nicméně, odkaz na Molixův kanál máte v popisku videa, tak se tam jukněte, můžete pojít na tady ten díl, ale z jeho pohledu, protože přece jen když jsme ochočovali jednoho, že jo. Můžete mi vymyslet jméno pro samce tady toho... Rexe, tady pro toho drobečka uprostřed mezi náma třeba taky, to ani nevím, co je to pohlaví, to je co, žena. Kropaně, jo, budu strašně moc rád za like, odběr zadní komentář a jo, budu se na těšit nějakého dalšího videa, no a zatím čus! Čus!